17. roce jsme produkovali obilí nejvíce ze všech. Začali jsme žít jako za kapitalismu a lidem se začalo dařit dobře. A v tom bánc revoluce a přišel Lenin. Všechno staré rozbořili a postavili nový svět. Bum, bác, všechno zničili a začali na novo. Nové bác a přišla válka a znovu bum, bác. V 80. roce začali lidé žít normálně, spokojeně. A bác, perestrojka. A perestrojkou přišel jenom žal. Je to naše vina, protože lidé dnes nemají rádi práci. A ti, co by chtěli pracovat, tak práci neseženou. Je to těžké, protože naše práce nemá žádnou cenu. Kdo ji potřebuje? Vždyť to, co vyrobíme, můžeme rovnou hodit do kanálu. Dříve jsme žili lépe. Dřív jsme se dosyta najedli, ale teď není ani na chleba. Tehdy jsme mívali všechno. Dosyta jsme se najedli, oblékli jsme se. Stalin předpovídal, to mladí nevědí, bude nesmírně těžko, tak jako je teď. Ale soudruh Stalin také řekl, jednou bude i u nás dobře. Lidé jsou jako ovce a my potřebujeme stejně jako ovce vůdce. Možná, že tento vůdce přijde ze stranických řad, ale určitě se najde někdo, kdo by lid zbavil současných vládců. Ze dne na den se vyskytlo mnoho zrádců. Jsou to skorumpovaní úředníci, kteří si jenom nahrabali bohatství. My jsme tady stavěli továrny a nám z toho nedali nic. Na vině je podle mého vláda, kdo jiný. Co si hlídají, jen se obohacují a soutěží, kdo se zmocní více peněz. A tak všechno rozprodávají. Sovětský svaz vadil Americe. Plavali tam naše ponorky a tak uspořádali jakousi konferenci ve Vídni nebo kde. A tam, jak si myslím, speciálně dohodli oddělení jednotlivých států. Našli se takoví lidé, kteří bez války porazili svaz. A dnes si dělají, co chtějí. Říkají to v rádiu a tvrdí to i poslanci. Oni se tam volí sami. Dříve to byli komunisté a najednou se stali demokraty. Vládce Gorbačov. To on začal navštěvovat Ameriku. A byl to konec. Domluvili se tam. Udělali perestrojku. Ale jaká to byla perestrojka, když na to dostali poradce, jak to dělat? Dnes se Rusko chybně rozdělilo. Došlo k nesprávné historické události. A udělali to úředníci, které zajímá jenom jejich vlastní kapsy. Chtělo by to Stalin. Vždyť Stalin tohle Rusko postavil. A za něho existovalo nařízení Sovětského svazu o zradě vlasti. A za vlastizradu bylo zastřelení. Vždycky jsme věřili ve světlou komunistickou budoucnost. Všichni jsme byli hrozně rádi, že žijeme v sovětské zemi a býval to pro nás tehdy absolutní ideál. Říkali nám, že v Americe musí být život něčím strašným. Taková zločinnost a ještě k tomu kapitalismus. Chápejte, 70 let nám to vtloukali do hlavy a najednou to všechno bouchlo. Muž zemřel. Byl účastníkem války. I já jsem účastnice války. Tehdy alespoň byla nějaká moc, kde si měl možnost si postěžovat. Přijali tě a dívali se na tebe tak, jako že jsi pracovnice s vyšší kvalifikací. Prostě pracující. Já mám takových vyznamenání, všechno mám. I řád Lenina mám, všechno. Tenkrát se na tebe dívali jako na člověka. A dnes na tebe nikdo nehledí. Komu jsem dnes potřebná? Nikomu. Musí být lépe. Proč by být nemělo? Směřujeme k tomu a budeme žít dobře. To znamená, aby byl všeho dostatek, lidé žili bohatě a všichni byli dobří a šťastní. Kolik jen máme vyznamenání? Já, manžel, moje maminka, babka. Nezbývá, než je někam prodat, ale nevím, kam je dát. Žít ale z něčeho musím, ale já nevím, kam je prodat. Je mi 47 let a ještě jsem nezažil slušný život. Samá slova.
Když jsem byl malý, máma mi slibovala, synku, až vyrosteš, budeš mít pěkný život. Potom se mi narodila dcera a ta mi říkávala tati, že až vyrostu, tak budu mít hezký život. A ona sama už dnes říká svému synovi, mému vnukovi, že až vyrosteš, už bude dobrý život. A vnukovi je už 8 let. A stále jen bude a bude. Světé zítřky, jak v 17. roce. Bylo to za komunistů a je to i teď za demokratů. Pořád stejně. Všichni v Rusku žijí stejně. Jedí to samé, laciné a špatné jídlo. A umět se přeorientovat se ukázalo jako hrozně těžké. Oni, pochopte, naši rodiče, naši dědečkové a babičky, oni celý život zasvětili ideálům komunismu. A dneska jsou nic. Je zapotřebí jiná vláda, aby vláda hleděla na lidi, aby fungoval průmysl. Třeba v Číně. Tam také byla přestavba. Také byli v pěkné brindě, ale všechno nezničili. Dokonce i strana tam zůstala u moci. Samozřejmě, že se nyní cítíme svobodněji. Víš, kdo jsi? Všechno si rozebrali. A to všechno je práce toho našeho Čubajse, který všechen ten majetek, jak se říká, privatizoval. Sám od sebe. A to říkají všichni, že by ho měli potrestat za takové dílo, které způsobil. Nehledí na lidi. Dopouštějí, aby se tu hlásila cizí verbež. Aby se všechno rozprodalo. Abychom se zbavili majetku. A z toho se sami napakovali. Nácpali si kapsy. Když jsem byl malý kluk, bylo mi tak 14 let, tak Stalin stál těsně vedle mne, takových 700-800 metrů. A dnes jsem četl noviny, kde byl článek. Psal ho nějaký podřadný novinář, který vypouštěl takové kachny, že byly fronty na máslo a nebylo maso, že je přirozeně. To je naprostá lež. Másla bylo habaděj a také psal, že stranický aparát měl svoje obchody, tak to jsou všechno jenom kachny, které se dneska vypouštějí. Jestliže dříve byla vláda silné ruky, tak neexistovala státní politika. Byla to taková politika funkcionaření. Rusko tak nemělo svoji politiku. Dnes je přechodný systém. V podstatě započala demokratizace země, ale stát si na to ještě nezvykl. Protože není možné tak rychle a tvrdě všechno přeorientovat z komunismu na kapitalismus. Já jsem se tehdy nadělal Leninu i Stalinu a tak dále. Tehdy jsem je cítil, můj ty bože. Když zemřel Stalin, tak jsem plakal. Byl jsem tehdy zrovna na velitelství posádky pohraničního vojska. Vytvářel jsem jim tehdy bojovou zástavu, jako umělec přirozeně. A v tom okamžiku umírá Stalin. Tehdy jsem se obrátil na velitele a říkám mu, soudruhu majore, takové neštěstí postihlo naší zemi. Namaluji obrovský portrét Stalina. Zarámuji ho a olemuji černými stuhami. Havaroval základ a dům nebo jeho stěny začaly padat. Tamhle to prasklo a stojí tam vzpěry. Ano, celé Rusko stojí na podobných základech. Celé Rusko. Přestavba se ubrala jinou cestou. Práce není, nejsou zakázky. Dříve byly zakázky z Kuby, pro ně továrny odlévaly, nebo pro NDR. A dnes žádné zakázky nejsou. Továrny stojí, kokily stojí, všechny martinské pece kompletně prodali. Ano, žijeme skvěle. Skvěle. Přímo v centru města stojí staré domy. Hned vedle je sekretariát bývalé komunistické strany. Oni to všechno vidí a tady my bydlíme, v tomto pokoji. Tohle jsme měli jako obývací pokoj, chápete? Chodili sem četné komise a psali vyjádření, že to je neobyvatelné a žít se tu nedá. A my tady bydlíme pořád. Vedeme kotlety, maso, masné i rybí konzervy. Ceny jsou u nás přiměřené, ale jsou samozřejmě vyšší než u vás, protože všechno se vozí od vás sem k nám. Tady Gorbačov začal dělat perestrojku, to znamená, že se všechny továrny pozavíraly. Všechno je soukromé a přestalo se vyrábět.
Proto jsou naše ceny trošičku přepjaté. Jen si vyfotografujte, jak sedí a přežívají lidé, nemocní a chudí. Gorbačova a Jelcina nechci ani vidět. Jaký byl Brežněv s prominutím čurákovitý, tak pracoval dobře. Všechno bývalo levné a pěkné. A dnes si hrajeme na Ameriku, ale co dál? Jen natoč, jak u nás v Rusku žijeme. Já tady na nádraží také žiju, protože není kde jinde žít. Tak žiju tady. Už přibližně okolo 15 let. Je mi všeovšudy 35 let. Jsem vlastně ještě mladá. 20 let jsem se zabýval sportem. Jsem mistr sportu, hrál jsem tenis. Tady na nádraží máme možnost získat cosi vlastního. Můžeme se porozhlédnout. Dali nám takovou možnost tvořivě pracovat. Spali jsme na schodišti, ale policie nás neotravovala. Tak co? To jen před ránem nás vyhánějí. Před směnou, když se blíží 8 hodina ráno. Chodí a vyhánějí nás. Dost, běžte ven. Osobně jsem dnes docílil všeho podle našich měřítek. Mám auto, byt, dům. Mám milovanou ženu a děti, ale já chci klid, utéct do lesa, odejít do lesa a žít sám, bez ničeho. Ne, nemám děti, už jsem neplodná. Kdysi jsem žila na ubytovně a pracovala jsem jako všichni ostatní. Odpracovala jsem tak 5 nebo 6 let a seznámila jsem se s jedním bláznivým chlapíkem. Ten mě sem přivedl a tady mě odhodil. Pracoval jsem jako trenér a to považuji za svoji práci. Celkově toužím zabývat se sportem, cvičit děti, prostě trénovat. Všichni mě tu litují a říkají, že jsem ještě mladá, že bych neměla žít tady jako ti blbci zdejší, co už jsou celý rozhašení. Je mi jen 35 let a ještě bych mohla život změnit. Najít si nějakého chlapa, odjet s ním někam na venkov a tam žít. Říkám si, že bych žila jako člověk a ne se jenom tak potulovat a spát na betonu. Jsem filozof a jít po absolvování filozofické fakulty sem mne přinutil prostě osud. Po měsíční návštěvě přednášek jsem vymyslel následující slova. Poslušník neposlušného osudu. A při té myšlence mám 100 chutí odejít úplně z tohoto světa. Podržte to, abychom mohli přejít na druhou stranu. Je pásku nutno obejít přes okraj. I kolečko má 2 roviny. To znamená, že také je nutno přecházet přes okraj. Já jsem ho vzal a takhle překřížil. Soudruhu, sám to vůbec nechápu. Jak to může být bez vůle stvořitel? Zpíval jsem v opeře, ano. Jsem národní umělec Ruska. Ale dnes je to stejně lepší. Člověk se musí starat, aby něco měl. Snad jen penízky trochu nestačí. Ale jinak je dobře. Všechno je normální. Problémů máme ale hromadu. Dneska se sice s Ruskem počítá, ale už to není ono. Mám pocit, že Rusko ztratilo částečně svoji váhu na politické scéně.
Tady v okolí stály podniky, které patřily do zbrojního průmyslu. Vyráběly rakety a kdo ví co ještě. Všechno to bylo zakázané a utajené. Celé město bylo uzavřené, ale co skrývat? Oni tajili svůj binec. Všechno tu je spustlé, zanedbané, rozbourané. Spoušť. Střílíte či co po nás? Ne, zatím nestřílejí, ale u nás může být cokoliv, úplně všechno. Umoří nás a pomřeme. Pracovala jsem jako vychovatelka. V Kiachtě. Ve školce. V domě dětí. Celý život jsem pracovala s dětmi. 54 let. A teď nemám penzi, nic nemám. Stává se, že nemám ani na kousíček chleba a na doušek čaje. Z jedné strany bychom chtěli dobře žít. To znamená, že nejsme ochotni vrátit se k minulosti, aby se na všechno stály fronty a tak. Ale na druhé straně za komunismu byl velice silný stát. Velmoc, která mohla říci své ostré slovo, a to poslouchali ostatní světové velmoci. Rusko, to je blázinec. Bordel, je to skutečný bordel. Protože u nás byli u moci lidé, kteří veřejnost zahnali do takové situace, že se lidé odnaučili sami za sebe myslet. Chápeš, zvykli si, že za ně někdo přemýšlí a sami za sebe se myslet bojí. Tady lidé pijí, co jiného by měli dělat? To je Arzamas. Krásný, nejkrásnější. Je lepší než ostatní města. Už jsme si tady zvykli. Je malý, ale krásný. To je špatné město. Arzamas 16, špatné. Samozřejmě, že špatné. Proč? Protože tam cosi zvláštního vyrábějí. Ocel, jak jsem slyšel. Tak já jsem odpracovala 44 let ve vojenském závodě, kde vyrábějí atom. A nohy už mi neslouží. Atom. Munici pro období války, tak to je. A co jsem si vydělala? Nic. A jím co? Brambůrky a rajčátka. Ale dnes rajčátka nekoupíš, jsou hrozně drahá. Okurčičky jsou také drahé, tak jen chlebíček. Ani mlíčko si nemohu koupit za 300 tisíc. A jak byli dotěrní? Třeba k Maďarům. Po válce soudím, že by Maďarsko bylo svobodným a demokratickým státem. Ale oni museli tam vlézt. A v 56. roce byly maďarské události. Zrovna tak u vás potlačovali povstání. A všechno naši. Koho se ptají? Jestli lidé chtějí žít svobodně. Doufám, že mne za tuhle lekci nezavřou. Náš vojenský průmysl nepracuje. Nevím, čí je to vina, kdo to zavinil. Ale čím budeme bojovat? Skutku, když tehdy bylo vyvedení vojsk do Čech, tak to bylo nesprávné. Protože tehdy, jako by se ruská armáda bála, tehdy ještě sovětská, oslabení té železné obruče Varšavské smlouvy. Že jsme vás okupovali, to není pravda. Vojákům se nepovoluje výjíždět do zahraničí, až po odchodu do civilu. Hodnotí se to jako zrazování vojenského tajemství. Rokycany znáš? A Plzeň znáš? Opravdu znáš Rokycany? A znáš Písek? No tak. A netočte. V jakém roce, že vás okupovali? V 68? Aha, tak to se mohlo stát. To mohlo být. My jsme ještě mladí vojáci. No a co? Skutečně není třeba se našich bát. Tak například Rusko a Čechy. My nemáme žádné problémy s touhle zemí. To znamená, že nemáme proč ji napadat. Co nám přikáží, tak to děláme.
A šli byste dnes znovu okupovat Českou republiku? Nevím, záleží na okolnostech. Musíš se podřídit. Ale proč zrovna Českou republiku? Jaký by to mělo smysl? Nechtělo by se nám samozřejmě. K čemu válka? Mají tam dobré pivo. Skutečně, Rusko momentálně také vedlo mnoho nikomu nepotřebných válek, jako třeba válku v Afghánistánu, kde také neznámo, za co bojovali ruští kluci. Válka v Afghánistánu sice byla, ale chyba ruské armády to nebyla. Protože voják dělá to, co mu rozkáží. Chyba ruské vlády. Nám co rozkáží, to uděláme. Ta vláda je všeho vina. Rusové jsou vcelku takový tiší a míromilovní lidé, co potřebují tak klidně a v míru žít, a jen vláda nás pořád něčemu nutí. Brzy bychom měli jít na vojnu a nevíme, co bude. A víte, z jakého důvodu vás okupovali? To jsou ruští vojáci skutečně tak strašní? Myslím, že bojujeme jenom proti tomu, kdo nás napadá. Proto probíhá teď válka v Čečni. Čečenský lid nás napadá. S válkou v Čečni je to mnohem složitější problém. Z jedné strany ruští kluci nevědí, za co bojují, ale z druhé strany jde o celistvost Ruska. Protože Rusko odpradávna, od nejstarších časů, k sobě připojovalo nová a nová území, která teď nemůžeme opustit. A jestliže odejde Čečna, tak ztratíme celý Kavkaz. To je Dagestán i Osetii. Proti komu budeme bránit vlast? Proti nepřátelům, pokud budou nějací nepřátelé. Jak? Každý bude přece bránit svou vlast, když ji někdo napadne. Nyní naše armáda například nezná takový pojem, jako je potenciální nepřítel, a to není příliš dobře, protože ve všech armádách ostatních zemí znají potenciálního protivníka. My se zatím učíme. A budeme důstojníky. Učíme se chránit vlast, chránit hranici. Do generála máme ještě daleko. Přátelíme se s lidmi různých národností a vůbec ne špatně. Pěkně. Piv, páv, dovadlat k sakru. Tady vidíš podplukovníka v záloze, starého Afgánce. My nemůžeme neposkytovat pomoc a pomáháme všem. I chudým státům jsme dříve poskytovali materiální pomoc a vztahy vůbec nebyly špatné. Řekněte po celém Sovětském svazu, bývalém, že jsme Slované. Bratři Slované. Tulská 106. gvardijská vzdušně výsadková divize. My jsme bratři Slované. Ruská armáda bojuje za Rusko. A Rusové bojují, kde chtějí. Třeba v Čečni. Bum, pích, na ně. Stejně budeme bojovat, děcka. Za Rusko, za ruský lid. Proč se všichni ptáte, zdali jako vojáci? Všichni máme smlouvu a sloužíme. Podepsali jsme smlouvu a víme, do čeho jdeme. Jak se říká, přátelství mezi národy musí existovat, je to pravda? Rusové přežijí ledaskde. Co se mi líbilo v Československu? Popravdě řečeno, všechno je tam kulturní. Pěkné domky, ale slovensky už těžko chápu. Vlastně chápu dobře, ale mluvím už těžko. Donutil nás k tomu Leonid Iljič Brežněv. Jen sleduj starého Afgánce. Jsem voják z armády. Bums! Celý život jsem čestně bojoval a dnes už jsem v penzi. Byl jsem také v Čečni. Na ruské straně. Armáda je hold armády. Sám jsem byl v době míru 4x raněný. Podplukovník v záloze. Ano, jsem voják, profesionál. Rusové to jsou mírotvorci, jak jinak. A Amerika, to nevím. Dneska už jsem si trošičku vypil. Už to potřebuju jako stravu. Rusko bojuje, protože Rusové chtějí udržet pořádek, který se ztratil. A Čečna? Tam se nám protiví a dovolují si na nás. Ale my jsme Rusové.
Na Brežněva budeme vzpomínat a ještě budeme plakat. Mezi námi řečeno, potřebujeme idol, stálý idol. Byl Nikolajevič první. Andropov? Jurij Vladimirovič Andropov. Je třeba pevný idol. A stačí to. Nějaké obdivovatele a stačí. Učí se tak. Dneska je už ruská armáda. Já jsem si ještě odsloužil v sovětské. Z práce už jsem uvolněn. Brzy rukuju na vojnu. Neměl by mi tam zahynout. On tam nebude bílou vránou na černém sněhu. On se mnou lesy prošel a takový by neměli hynout. Hynou ti, no, jak ti to vysvětlit? Co vyšli z inkubátoru? Jeden známý sloužil v Čečni. Umí střílet a všechno. To jen kdo vyrostl u mámy na prsu. Ale mezi námi... Schovej to. Vždyť mluvíme čistě jako chlapi. Mohl bych mu zařídit modrou knížku, ale protiví se mi to. To nechci. A není mi to zapotřebí. Sám jsem si odsloužil, nechci i on odsloužit. Ne, do Čečny nechci. Pokud by tam poslali takové starší, jako jsem já, moji generaci místo nich, v Čečně by celkově... No, jak to vysvětlit? Půl roku a byl by úplný konec. Není třeba se s tím srát, prostě nesrat se s tím, rozprášili bychom je sami. Oni dodnes leží v mrazících vozech. Nikdo je neidentifikoval. Ani matka, ani otec, nikdo. Proto nechci, aby ten můj byl bílou vránou. V mrazících vozech leží mrtvoly takových kluků. Mladí kluci. K čemu to je? Od nepaměti tohle Zakavkazsko v podstatě nebylo naše. Moje jsou tyhle hory, lesy, pole. Všechno je to moje čistě tady. Tady jsem se narodil a žiju tady, ale tam to není naše. Co jsme z té Čečně měli? Kolik už je to let, kdy je carská vojska dobila? Ale proč? Pokud bych obsadil tvé území, tak mě jednou určitě nakopeš do obličeje. Kdybych já byl Čečencem na té druhé straně, tak bych takovéhle kluky kosil po stovkách, mám-li být upřímný. Copak jsou to dospělí chlapy? Co umějí? Odsloužil si 3 měsíce. 10krát si vystřelil ze samopalu a poslali ho tam. A koho jiného tam mají poslat? Momentálně máme, promiň, že to tak říkám, ústavu úplně na hovno. Povolají ho kam chtějí prostě. A jestli ho tam zastřelí, tak promiň. Budu vidět, že jsem ho špatně vychoval. V čem je problém? Mám tady Stalina. Prostě to vidím tak, že je dobře umělecky zpracovaný. Odlitek je nádherný a určitě ho dělali nejlepší odborníci. To je fakt. Ale v čem je problém? Oni ho sporobnili jako stělesněného ďábla. Tohle by nebylo dobré ničit, aby budoucí generace důvěrně poznali, co bývalo. Znamená to hrůzu.
Miliony lidí, kteří skončili v těch veselých táborech. Je to historické město. Lenin tam byl ve vyhnanství, v Sušenském, a projížděl přes Krasnojarsk. Projížděl přes naše město, bláznivý Lenin. A stejně si myslím, že Lenin byl paranoid. Vím to na 100%. A s největší pravděpodobností byl i narkoman. Ano. V té době, kdy byl živ, stejně musel mít moc dobré styky. Představ si celou takovou velikou zemi vzít a úplně ji převrátit na ruby. A kdyby ji nepřevrátil, tak bychom nežili hůř než celá Evropa. Ve všem zaostáváme, jenom se podívej, jak tady žijeme. U nás vyrábíme auta, která celá Evropa už před 20 lety vyřadila z výroby. A u nás se stále ještě vyrábějí a cenu mají stejnou jako třeba nové BMW nebo Volvo. Dokážeš si to představit? Prostě blázinec. Lenin udělal v 17. roce revoluci. A kolik je to let? Lenin, to je prostě historie a dějiny by měly být. Lenin, to jsou krásné dějiny, ale Stalin, to jsou špatné dějiny, to už ano. Tehdy zahynuli naši nejlepší a nejtalentovanější lidé, bylo to strašné. Lidé se báli jeden druhého, báli se říct cokoliv zbytečného, protože neměli žádnou jistotu. Moje kamarádka mne jako kamarádku udá, že jsem nepřítel lidu. Mě zatknou a hotovo. Moji příbuzní už mě nikdy nespatří. Lenin pravil, že víra je drogou lidu a bylo hotovo. Mě vysídlili v jakýsi krasnodarský kraj na Kolymu. Potom jsem kopal na Kolymě v dolech na Rašelinu. Portrétu Stalina jsem dělal strašně moc. Osobně jsem přirozeně pravoslavný, ale babičku jsem měl starověrku. Takže jsem byl pokřtěn dvěma popy. I pravoslavným, i starověrcem. Kostel nám sebrali v 35. roce, když se to všechno dělo. A potom tady byl zvěřinec. Ano, zvěřinec. Pak z toho udělali tělocvičnu a pak sklad. A teď nám to vrátili. Lenin jako první začal likvidovat solovecké kláštery. Lenin jako první rozkázal odklidit odtamtud celé hospodářství o něch kněží. A docházelo tam k takovým nestydatostem, že jim odřezávali půlku údů, jazyky, uši a tak dále. Krátce řečeno, je popravovali. A kolik je dnes třeba peněz? Vidíte to dokola? Tady bývala taková nádhera. Zlé dílo udělali, zlé. Všechno zpustošili. Vždyť jenom v Irkutské oblasti bývalo 650 kazatelů. Tak o čem je řeč? Děti se čemu si naučili. Absolvoval jsem Permský institut. A jsem inženýr-geolog. Až se vrátím, budu hledat práci. Práce geologa je žádaná. Třeba při těžbě nafty. Je možno pracovat u naftařů. Ano, v naftařsko-plynárenském průmyslu. Jistě tam to bylo vždycky dobré. Samozřejmě. Platí tam 20 nebo 30 dolarů za měsíc. Ano, výplaty jsou tam směšně maličké, malé. Prostě přechodné období, ale odkud kam, co přechází, to nikdo neví. A celé to může trvat tak 10 let? 10 nebo i déle. Pěkné peníze? Tak o těch se nám ani nezdá. Čestné slovo, nepotřebuji peníze. Nic nepotřebuji. Jednoduše, víš, je možné cestovat, je možné si užít romantiku. Jsme na dovolené a jedeme odpočívat. Dělat to, co máme rádi, a to je speleologie. U nás máme velkou oblast, kde je více než 550 jeskyň. Pokud budete chtít, můžete k nám přijet na návštěvu a podíváme se tam. Jezdíme na Ukrajinu, na Krym, byli jsme i v Čechách. U vás v Čechách také likvidujete památníky sovětských vojáků, stejně jako v Maďarsku, když jsme tam byli?
Z druhé světové? Okupanté byli v 65. nebo v 68. V 68. roce. A od té doby byl lepší Hitler nebo byl lepší sovětský voják? Lenina? No, cítil jsem ho tehda, ale dnes prostě Lenina nenávidím. Proč ho nenávidím? Protože nebýt Lenina, tak by naše země žila lépe, než žijí ostatní země na světě. Nebýt Lenina, nikdy by nebylo druhé světové války. Proč? Protože na nás všichni hleděli jako čertví na co. Proč? Protože kde funguje demokratický systém, kde lidé slušně žijí, tak proč naplétat na celou zemi věnec koncentračních táborů? Proč si myslíte, že Lenin byl vrahem? Ve škole jsme se učili dějepis, ale samozřejmě ještě před perestrojkou. Já jsem se ho učil i po přestavbě a všechno to bylo úplně naopak. No jo, umělče. Lenin, jak to říci? O Leninovi teď nemohu říci, jaký byl. Vím jenom, že je to opravdický ďábel a hotovo. Protože díky Leninovi ještě před válkou zahynulo tak neuvěřitelné množství lidí. Lenin byl dostatečně oduševnělý člověk, proto sám nevraždil. Lenin prováděl svoji vlastní politiku, ale v principu byl vlastně z buržoázní rodiny, je to tak. Ale on se rozhodl nastolit komunismus. Lenin nikoho nezabil. Samozřejmě jsem jim důvěřoval. Vtloukali nám to tak do hlavy. Co k tomu dodat? Ale dnes, když spatřím Lenina, tak je to ďábel opravdu přírodní. A pokud ho z toho mauzolea nevyhodí, chápejte, nespálí nebo nepohřbí, tak se svojí ďábelskou silou bude šířit celým naším národem. Co naším, ale i maďarským národem se bude šířit. Ne, není to konzerva. Konzerva ne, on je balzamovaný. Balzamovaný. Je to mumie. Je to balzamovaná mumie. Je tam 90% vosku a to ostatní je Lenin. Když umřel a pitvali ho, tak celá levá polovina jeho mozku byla zcela pokryta vápencem. Jakýsi vápencový nerost. Kde se to vzalo? Lenin byl dosti inteligentní a dostatečně vzdělaný. Ti politici, kteří jsou dnes ve funkcích nezávisle na Rusku, vezměme třeba Československo, dnes už Čechy, Slovensko není, ovládají maximálně jeden až dva jazyky. A kolik jich znal Lenin? To všechno je jeho ďábelský duch. Když Lenin umřel a když byl na měsíc, když ho lotyští střelci hlídali v Gorkách, tak jeden ze střelců poslouchal a říkal si, co to je? Kde jsi vlk? Tak se začali rozhlížet. A v Gorkách byla taková veranda, kam nahlédli. Všechno tam bylo zmrzlé. Ale oni skrz tu námrazu zahlédli, jak Lenin sedí ve svém invalidním vozíku, je navlečený v čapce u šance a vyje přímo na měsíc. To byla vysoká politika a my dnes nemáme právo ji soudit. Idea byla rovnost a bratrství všeho lidstva. Zatím ještě jsou u nás komunisté u moci. Nedej Bůh. Říkám, nedej Bože, aby se k moci dostal Zjuganov. Znovu by to bylo to samé. Chodili by a vykládali by sem a tam. Jsme vlastně představitelé asociace mládeže. A také budoucí organizátoři dětského hnutí. Dneska jste přišli v takový den, kdy je tady setkání. Tohle není třeba točit. Probíhá to neformálně. Tak, víte, tady je to tak. Tady se scházíme neoficiálně. Sem milice nebo policie nechodí a my tady máme svobodnou schůzi. Tady máme svobodné styky, hrajeme na kytary, zpíváme písničky. Jsme ruská děvčátka. Přijďte k nám do Ruska si užít. Prožijete spousty něhy. Ruští lidé jsou velice pohostinní, dobromyslní. A my se na vás budeme těšit. Systém, to dnes nepochopíš. Hlupáci a neformálové. Taková hnutí frčí. Tak já jsem hlupák a on je neformál. Život je dnes takový, chápejte, normální. Normální. Какой нормальный?
nás jsou velmi dobří lidé. Užijete si. Jen nás přijďte navštívit. Systém, jak to chápat? V jakém smyslu? To je techno. Techno a hotovo. Buch, buch, buch. 30 úderů za minutu. Ano, 30 úderů za minutu. Ne, 30 úderů je málo. Za sekundu. Jistě, pracujeme. A velice slušně. Oni pracují tělem i duší. A čím bychom tak mohli vydělávat? My, mladí, si žijeme jak chceme. Kdo jak chce, prostě žiju, jak se mi líbí. Pracuji s dívenkami a mám, co chci. Cigarety, prostě všechno, co si mohu přát, tak mám. Moc vás zdravím ze Sovětského svazu, hlavně ze Sachalinu. Ostrov Sachalin. Pracuji v obchodní společnosti, ve firmě, která dělá volný obchod. To znamená, že dohaduji nákup zboží, prodej zboží, realizaci zboží. Je to zlodějna. Protože nedohlížejí na pořádek. A tihle rokeři, pobudové a lupiči jsou ve spojení s policií. Takže policie se toho všeho účastní, chápete? 10% lidí se zařídilo dobře. Asi 10. Ti, kteří disponují obrovským kapitálem. To znamená, že privatizace proběhla k jejich prospěchu a uměli se zařídit. A nás, jak se říká, drží při černém chlebě. Mám doktorskou výplatu vědeckého pracovníka 600 tisíc. Co to je? A za srpen jsme ještě nedostali ani rubl. Pěstuji své vlastní brambory. Osadil jsem letos 2 pole a zdaleka nemám špatnou úrodu. Celkem sklidím asi 20 pytlů brambor, takže na zimu něco je. U nás stojí prakticky veškerý průmysl a stejně obchodujeme s průmyslovým zbožím. Je to naše průmyslové zboží. Veškeré možné stroje, soustruhy, všechno, byť závody stojí. Protože jsou toho spousty ve skladech, chápeš? Proto u nás obchodujeme prakticky se vším. Počínaje prezervativem a konče letadlem. Chápeš? Ačkoliv se ta letadla nemusí už 5 let vyrábět. Mafie to je. Mafie tohle speciálně dělá. Mafie? S libovolnými lidmi je možno vyjít. Je to tak. Pokud je člověk rozumný a pořádný, tak je možno najít společnou řeč. Pokud říkáš mafie, ano, v mém chápání, ve tvém chápání. Ale mezi těmito lidmi je víc slušných lidí, než dejme tomu mezi ochránci zákona, jako je policie nebo prokuratura. Za 3 nebo 5 let se všechno ustálí a hlavně mladí lidé budou spokojeni. Mladí už nechtějí dělat takové věci, jako pěstovat brambory a tak. Oni půjdou buď to do podnikání, nebo určitá část bude ty podnikatele okrádat. Dnes je všechno tak zanedbané a v tak strápeném stavu. Ale stejně pomalilinku bude lépe. Dneska vidíš, všechno se mění. A stručně vymřou 2 generace a bude dobře. Pokud ovšem samozřejmě nebude nějaká válka. Pokud dříve byly takové 2 pevné okovy, Varšavská smlouva a NATO, tak teď už Varšavská smlouva není. A Rusko jako jediné a samotné zůstane proti bloku NATO. Proto skutečně naprosto souhlasím s tím, že naše vláda ostře vystupuje proti rozšíření bloku NATO na východ. Protože dnes už si i pobaltské země brousí zoubky na členství v NATO a neznámo proč nás pobaltské země považují za okupanty. Je pravda, že v roce 1941 naše vojska vešla do Pobaltí, ale nesmíme zapomínat, že do roku 1918 bylo Pobaltí součástí ruského impéria. To znamená, že NATO se už přiblížilo k samotnému Rusku. Ono už je v hranicích zájmu bývalého Sovětského svazu. Řekni pánovi, jak se v posádce slouží. Utrpení.
Člověka ani nekrmí, fakticky. A pokud náhodou vidí maso na talíři, tak je šťastný. Celou dobu jenom lžící dloube do suché kaše. Pokud budeš lampasák, vyšší šarže, pak budeš žít, ale vojín od armády neuvidí vůbec nic. No, co si od nich dostal, Aljoša? Mimo kaše prdlajs. Mimo kaše prdlajs. Mimo kaše skutečně ani prd. Co pak ses na vojně někdy trochu slušně najedl? Od eráru se ničeho nedočkáš, jenom plotů a osnáčů. V Rusku je voják jen pracovní síla. Není to člověk. Rozkáží mu běž a vylož vagón a on musí jít. Rozkáží mu jdi a udělej tamhle to a on zase musí. Vojáka nepovažují za člověka. 100 metrů od Afghánistánu, fakticky jsem tam sloužil. Řeknu ti, jak vojáci žijí, jako psi žijí. Jak to, že jedeš v civilu, co budeš dělat? Žádné natáčení. Vracím se domů z vojny. To je jedno, stejně máš mít na sobě stejnokroj. Chci ti říct, Rusko to je naše vlast, matka naše, protože ji milujeme nejvíc ze všeho. Ale i pokud ji milujeme, stejně nic nezmůžeme. To není to, proč ji miluji, že nemá vůbec žádné perspektivy. Ani rodinu dneska nezabezpečíš. Stručně řečeno, vždycky nás vychovávali k tomu, že když budeš lépe pracovat, budeš lépe žít. A teď můžeš pracovat, jak chceš, a lépe žít stejně nebudeš. To byl komunismus, ale teď ani hovno. Dnes každý přemýšlí jen o sobě. A přitom by měl splácet dluh vlasti. Jak tomu říkáme? Dříve možná pro vlast, ale dneska pro sebe. V Rusku je utrpení. Není to život, ale utrpení. Mohu udělat takhle. Uklidni se. Mohu tak udělat. Nezapínej to. Nebo s tebou na okrsku zatočí. Netřeba. Proč? Co ti za to Rusko dává, co? Osobně bych ani do Afghánistánu, do Grozného, ani do Čečni kurva bojovat nešel. Není mi to zapotřebí. Jediní, kdo by tam pořád bojovali, tak jsou ti čuráci politici vyjebaní. S kým bojovat, ale každý se dneska chlubí. Prošel jsem Čečnou, Afghánistánem se prošel. Musíme si konečně přiznat, že je to naše neštěstí. Tamhle na okně mám ještě rudou hvězdičku. Osobně ve svém životě zůstanu vždycky sovětským, protože nás tak vychovávali. Býval jsem vedoucím masorybího provozu školního stravování. Školáky, děti jsme krmili. A potom to všechno padlo s příchodem drahých demokratů. Demokraté všechno zpochybnili. Děti nikdo nepotřebuje. Jídlo nikdo nepotřebuje. A já jsem se také začal cítit nepotřebný. Chatu bereme jako úsporu, abychom neutráceli zbytečné peníze za jídlo. Vypěstovali jsme si svoji řepu, mrkev, všechno. Maličká jablíčka, prostě vše. Zavařeninu jsme si uvařili, pěstujeme různé bobule. Tohle je oblepicha. Chceš ochutnat oblepichu? Ulomím ti na památku větvičku. Je to sibirská bobule, čistá a dobrá pro zdraví. Krasnojarsk je velice bohaté město. Produkuje barevné kovy. Je tam továrna na drahé kovy, vyrábí zlato a všechno. Je to velmi bohaté město. Je tam plno obchodníků, raketýrů, lupičů a banditů. Prostě velké peníze se dělají na trhu. I pomocí spekulace se dřevem, které se drancuje a prodává do zahraničí. Spekulací s naftou, přírodními surovinami, prostě se vším se spekuluje. U nás, jak se říká, je to 50-50. 50 na 50. 50% zločinců na 50% civilizovaných lidí. Oni duševně odpočívají v přírodě od všech politických problémů, od Jelcinů, od Zyuganovů, od všech, co ruský člověk potřebuje. On je dobrý a spokojený. Kdyby normálně žil, bez nějakých vytáček, tak by to byl
Úplně normální člověk. Všichni staví za městem, protože chtějí žít v normálních podmínkách. Tady bude normální obytný dům. Sám jsem si ho projektoval. Sám jsem plánoval. Nezadával jsem to nikomu. Sám jsem architektem i stavitelem. Tenhle dům jsem postavil sám, jediný. Vlastníma rukama. Pro duši i pro dostatek jídla. Lázeň pro duši. Bazén také. Máme vlastní ekologicky čisté jídlo. Tak náš prostý sovětský muž. Tady naše stavba ještě nedodělaná. Čistě ruských lidí tady zůstalo málo. Pochopte, na Sibiři jsou většinou vysídlení. Stalin vysídloval, car vysídloval, všichni vysídlovali. A všichni na Sibiř. Všichni jsme tady Poláci. Máme tady kostel, chodíme se modlit, kdo je věřící. Tady je, co tě napadne. Azerbajdžánci, i Češi tu jsou. Prosím, vnuk. To je Jan, jmenuje se Jan, můj vnuk, chuligán. Jan, samozřejmě, polské jméno. Sama jsem pohřbila tři děti, tři. Prvnímu synovi by dnes bylo 24 let, prvnímu. Druhému by bylo 12 let. A třetí holčičce by bylo 10 let. Vždycky jsem rodila. Chci rodit. I dneska bych rodila, ale nedaří se. A já bych rodila, rodila, rodila. Chci děti. Vždycky jsem rodila. V životě jsem pracovala jenom dva roky, dva. A vždycky jsem chtěla rodit. Rodit. Vždycky chci děti. Moc a moc dětí. A oni k čertu nerodí dneska. Bojí se, ale čeho se bojí? Je třeba rodit. Čím více budeš mít dětí, tím budeš lepší. No, já bych se teď svlékla. Byť to zní hrozně, ale já bych se svlékla a ukázala bych ti. Velmi mnoho lidí žije jednoduše v tajze, protože tady nemají co dělat, není práce. Nedávno jsem mluvila s člověkem a on říkal, já žiju v tajze. On tam dělá nějaké řemeslo a to je jeho život, protože tady pro sebe nenašel prostor. Dnes ke mně přišel mladý chlapec a také říkal, žiju v tajze. Je tam zvěř, bobule, houby. Oni tam loví a sbírají a čas od času přijdou mezi lidi něco prodat, aby si pořídili to nejnutnější. Je tady nádherně. Miluji přírodu a ona mne drží při životě. Hrnec postavíš na oheň a ulovíš zajíce nebo třeba medvěda. Naše Sibiř už je taková. Sibiř, ano. Co jiného dělat? Sibiř, to je Sibiř. Ona je naše matička. To, co nás krmí, to je náš svatý Bajkal. V Čechách jsme sloužili a utekli jsme proto, protože to byla tehdy pro nás vynucená situace. Buď to kriminál, nebo žádost o politický azyl, tak jsme požádali. Ne, já jsem se stejně bála, ne. Stejně jako oni mi říkali, ne. Než ji tam přivezli, tak ji poslali telegram. Ukážu vám ho. Podvedli ji. Poslali ji tenhle telegram.
V souvislosti se závěrem lékařů je krajně nevyhnutelné setkání s těžce nemocným vojákem Zaripovem Tachyrem Janvarjovičem. Jednoduše mne doopravdy zmátli. Oni nám vysvětlovali, že pokud se odtamtud vrátíme, jestli nás odtamtud dostanou, že hned pojedeme domů. Okamžitě letíme letadlem domů. Ale kde pak? Podvedli nás. Naši nejednali dobře. Ti z vaší strany se chovali pěkně, normálně. Syn je živ a zdrav, dost. Pracuje a je živ a zdrav. Ve mně zůstaly jen ty nejkrásnější vzpomínky. A tady, co už? U vás bylo tenkrát dobře, když jsme tam byli. Moc se mi tam zalíbilo. A u nás? Co? Tak proč jsi mě odtamtud tahala? No co, dodnes mi nadávají. Teď tam mohl žít a dožít. Tak možná by žil, možná. A já to tady budu prožívat? Pracuju. Ale co mi zaplatí? Dostaneš milion. Stavím železnici. S krumpáčem, s kladivem. Dneska nikde není práce. Všude propouštějí. Veškeré továrny stojí, všechno stojí. Jsem v penzi. A důchod dlouho, dlouho neplatí. U vás je to jak? Dnes lidé mohou žít jen v zahraničí. Perspektiva. Hlavně když máme práci, tak už máme perspektivu. Nikde neplatí peníze. Jedině snad ještě u nás na dráze víceméně platí. A na jiných místech vůbec nic. Kdo se v tom vyzná? Takovýhle život nám nastal. Kam to spěje? Najednou svoboda, svoboda, každý si dělá, co chce. Doopravdický bordel. Co je tohle za stát? Čekáme lepší časy, snad se to zlepší. Zyuganova nebo Žirinovského je nutno pustit k moci. Nelíbí se? Protože je tvrdý, jako Stalin. A bude pořádek. Za Stalina co se dělo? Zlikvidovala se polovina všech lidí. A to též by byl Žirinovský. My potřebujeme buď to Žirinovského nebo Lebedě. Lepší by bylo dát tam Lebedě. Žirinovského by bylo nejlepší jmenovat. A ať se snaží. Byl by teror. Teror by nebyl, ale co si by se dělo? V krajním případě by to bylo stejné jako za Stalina. Stalin ale chytrý byl a zahubil takové množství, že pracoval, no, chytrý byl. Není jiné východisko.